Na zdraví, to je věta, kterou zde uslyšíte na každém rohu. Mé jméno je Lukáš Tunkát a dnes se nacházíme v Miloticích, v obci, která je známá nejen svým zámeckým areálem. Jehož historie sahá až do 16. století. Obec dále udržuje historické tradice, jako proslulé košty vín v nedalekých Šidlenách. Přímo naproti zámeckému parku si vám dovoluji nabídnout rodinný dům určený k rekonstrukci. Celková výměra zastavené plochy a nádvoří čítá 207 metrů čtverečních. Historicky byla nemovitost využívána jako hospoda, místní jednota či prodejna smíšeného zboží. Dle územního plánu obce je parcela vedena jako smíšená plocha bydlení a občanské vybavenosti. Pokud vás toto místo zaujalo a toužíte mít vlastní kavárnu, cukrárnu či jiný druh podnikání, v tom případě je tato nemovitost přímo pro vás. Na budoucí možnou podobu se můžete podívat v přiložených vizualizacích. Tak co říkáte? Je to ideální nemovitost pro vás či vaše podnikání? Jsem tu. Kde jste vy? Zavolejte mi.